Já jsem přišel dneska jenom nadávat kotouče a koukat se, takže díky za pozvání do videa. Uvidím, když to bude lehký, tak zkusím pak ještě 180 PR. Vládneš to? Mě učí spýtovat bench. Já to dobře. No, stojí to za hovno. Já frajera. To bych si nepodepsal ani kdybych to zvedl, ty vole. Hezky jste natočil. Já si toho dnešního videa zkusím tady s mojí naturální crew. Je tady se mnou David Hrončok a Tomáš Latislav. Zdravím. A mohli jste vlastně vědět kluky v tým našem videu, kde vlastně vyzdvihuji nějakou budoucnost fitness scény. Tohle je budoucnost fitness scény. Takže dneska se dáme takový společný trénink. Dejme vlastně přípom na závody. Že jo, tím pádem odřídíme si trochu tou věc, týč tréninku, my si dáme nějaké těžké tlakové věci, protože kolik vlastně máš bench? Ale 180, ale myslím, že reálně mám teďka jako víc a víc, takže... A zkusíme dneska klidně. Co bych ti k němu ukázal, že jako Palomouci se zvedá. Jaj, zkusíme dneska PR. Jako, hele, mám to v plánu. Ideální podmínky, jako máš tady lavičku, závodní, jako mám to v plánu. Závodní. Ok, zkusíme, dobře. Yes. Zkusíme těžký benche, pak záda podle tebe nějaký freestyle. Já dám taky těžký benche. No, prošel tu intro a enjoy. Co dneska očekáváš od bodkuku? Hele, vzhledem k tomu, že mají nižší testosteron než já, takže budou zbrat úplný hodně. Ne? Co jsou právě moc silný a tamhle. Ukaž, že tam je. Dneska se tady sešla prostě úplně naturální krůk. Ne? Ale ne, kluci jsou jako talenti, doporučuje sledovat. Prostě já už jsem několikrát říkal, že ta fitness scéna je tady prostě taková furt stejná. Prostě je točí stejný jména. A jsem rád, že to osvěží o nějaký nový jména, mladý kluk. A kluku mi vlastně 22 let. To už je 4 roky starší než já, to už je, ty vole. Už je docela boomer takovej. Takže jsem rád, že jako se tady rozrůstá. Jak by řekl Kotlar, jak to řekl? Že to je firma velkého potenciálu. Tak to jsou oni. Takže dneska trénink ve stylu. S chábrama. V stylu s chábrama. Co jsi říkal na video, když jsi viděl? Ale byl jsem rád, vážím si toho a hlavně jsem, jak jsem říkal už u nás ve videu, jsem rád za lidi, že mě sem dostali. A víš, co je dobrý? Že hlavně se Zdeným je to naše roční výročí. Okay. Zítra. A vidíš, za rok jsme se dostali sem, takže díky za vás lidi a díky, že jste nás pozvali s Kubou. Yes, let's go. Teďka jsem koukal, že tě krásně vlastně učil ten bulldog grip. A jestli ti to už sedlo nějak, nebo? Zkoušel jsem tě nedávno s 200 kg, pár stupňů, ale furt mi to nesedí, ale ono to je o zvyku. Třeba pro mě to bylo přesně nějak takový za game changer, protože já jsem se takový naučil a úplně ta váha působí jinak do těch loktů. Většinou záleží, co mám jako zvládat v plánu, ale asi těch 106 bych tam hodil teďka. Dobrá technika, ale je to super. Pořád lehký bych řekl, takže si myslím, že
určitě naložíme ještě. Ale hodím tam 175 a uvidím, když to bude lehký, tak zkusím pak ještě 180 PR-ko. Já jsem přišel dneska jenom nadávat kotouče a koukat se, takže díky za pozvání do videa, porci. Užívám si to. Mám tak svoji her rutinu. Hele. Musíš si dát magnésku na hlavu a pak to jede samo, kamarád. Ale nepíšou mi vůbec žádný spolupráce na šampony, ne? Proč ty? Že jo? Myslím, že tam ještě přiložím. Uvidím. Okay. Asi spíš jo. Zase chceš, abych ti tu točil toho, víš? Kamera v kameře. Aby tam byly i hoši. Jakože dám, že točíme, aby tam třeba byly vidět nějak. Tomu ver. Těžký. Smutěk. 185 teda, jako. Hezky to natočil. No to jsem tady, jako vždy. Přidáno asi. Vždycky, že já třeba jako zaberu a dlouho tam držím, ale třeba to jako většinou dotlačím, takže ať jakoby hned nesáháš, ať tě čaký vnu, kdybych potřeboval. Vládneš to? Mě učí spytovat bench. OK. To víš, to už je ta mladší generace. Jak se drží, veď? A umíš to, Kuba? Sorry. Naturální síla, šimě. A nebylo to tak těžké, ne? Akorát mi to hnusně ujelo z dráhy, jako, ale... Můžeš to dovrsat? Tak co mám dělat? Všetké celé z mě. Máš to naložený? Máš to určitě, ty. Uvidíme, no. Ještě ne, ale... Nevím, chtěl bych to tak jako do dvou měsíců. Ty máš 190, ne? 190, no. No. Tak uvidíme. Bez randa. Klepu se mi v nohy úplně stát, jako jistý. Hele, Tomáš chce zkusit 190 kilo, takže naložíme 190, já mu to ukážu, víckrát samozřejmě, aby věděl, jak na to. Má motivaci. Potřebuji názor na ukázku. Zkus pětkrát míň. Nejlepší je právě nemít spotřeba, protože pak to zvedneš nebo umřeš. Pičo, já nevím, jestli bych se tohle počítat, ale... Super. Asi jo. Ty vole, co si prdelovo natrhnul, ale... Hodně hnusnej bench, ale 190, ty vole. Pojedeme podle Davea, protože je v přípravě, respektujeme to, že pojedeme dneska podle něj. Takže tam pojedeme nějaký kulturistický... intenzivní krátké pauzy, yes, že jo. Yes. A první tam máš horní klapku, tam máš. První dáme horní klapku a pak se dál. Tak si budeme hrát na Chrisy Bumstera teď. Yes. Musíš se smutřovat ty. Já tam tady mám špička. Dělá to dobře. No, stojí to za hovno.
A co ti mám říct, kámo? A on se do toho dostane, kluky. Jo, jo. Je šikovnej. Jaký teda máš teď závody? Teď nejbližší mám nominaci na Evropu, to je 18. března. A pak jsou závody, první jsou mistrovství Čech, juniorů, to je v dubnu. Pak republika a pak eventuálně ta Evropa, no. A to je IFBB? Jo. Jak vlastně? No a příští rok přechod do NPC. Takže to bude velký. Ještě NPC je Evels. Jo. Jo, já nevím, jak tam je. Máš tam výjavu, 9 let cvičení a... Oni tě chudák ani nenechají. Jo, za všechny opáčka mám všem vzal prostě. Protože jsi starý. Na ty opáčky kardio. A ty tam potrž. Yes, máčky. Jdem. Jsi dneska coach. Takže teď jedeme přítaj předpon. Zase 3 série, 20, 12 až 15 a zase 20. To se tím líbí. Jdeme se podívat na Imana, protože Iman snul, že 320 kg. Ještě v kalibrovaných závodních kotoučích. Legit. Skoukneme to. Pohnul jsem se v tom jak čurák, ty vole. To bylo špatný. To bylo hnusný. A už nejsme kamarádi. To bych si nepodepsal ani kdybych to zvedl, ty vole. A co k tomu prostě, víš, koukal jsem chvíle. Tady předkol má za sebou a jdeme na těžký jednoručky, zase 3 sety, hodně opakování. Dobrá. Tak dáme zase první 20 opáček. Dáme 40. Já frajera. Všim, jakou má Kuba ruku, jakou mám já. Tady mají takovýhle odvody. Jednoruček, my v Plzni jsme menší prostě.
Tak jde z Plzně, krása. Ne, to je moje krevní skupina. Malí lidi. Budeme superset, budeme vesla, tři sérky v supersetu s lanama. Poslední cvik? Poslední cvik. To byl náš trénink mě a tady budoucnost českého fitness, takže určitě sledujte, jsme vás narazili. Děkujeme, že jste nás pozvali. Děkuju. A určitě ještě natočíme spoustu vaší videí, protože jste nebyli na počátku tohleto, ještě vás čekají jako velký věci, takže já se vám těším. Vydržím palce na závodech. Děkuji. Máš plánu taky závody? Já mám v plánu mistrovství České republiky v Benči v listopadu, takže taky mám takovou předpřípravu, dá se říct. A myslím si, že těch 180 zapíšu. A máš takový jako přímo prkná, jako klasik nebo tak? To se mě to lidí ptá, ale to mě neláká mě to moc. Ne, vůbec? Jako myslím si, že na to jako proporce mám, ale spíš mě ty silové věci táhnu, jakože. Je to větší zábava, no, co si budeme jako v dietě, tréninky jsou takový, no, že vždímeš to hrozně na sílu. Ale mám to. Takže ten úbytek té síly by mě docela jakoby demotivovalo. Takže jo. Ty tréninky jako jedeš, ne na 100%, prostě no, jako vždímeš, čeho můžeš, no, ale... Dobrý, bude to na zvánce všechno, link kluku máte v popisku a uvidíme se příště. Díky a čus.